Ahoj všichni, vítejte v dalším videu Udělej si sám. Dneska vám zase ukážu takový nápad pro Playmobil a sice takovýhle krásný roztomilý polštářek s touhletou látkou. Už jsem ji ukazovala několikrát, mění se z černé na zelenou, ale jsou různé barvičky, vypadá to strašně moc hezky a zadní strana bude růžová. Takže je to látka, která je vlastně složená z těch fliter a takhle prstem přejedete tam zpátky a mění to krásně barvy. Je to teď strašný velký trend, viděla jsem to v obchodech, prostě všude v shoppingu, v obchodech s oblečením a proto se tomu tady teďkom docela věnujeme. No a mám tady lepidlo na všechno, mám tady takovouhle látku a to takový filc jenom a pak tady mám právě tuhletu látku, která dělá ten nádherný efekt. Jak jsem říkala, když to přejedu, mění se to. Já jsem koukala do komentářů a viděla jsem, že se hodně ptáte, kde se to dá sehnat. Takže každopádně my to máme z Amazonu. A určitě se to dá koupit asi i někde jinde, možná v nějakých galanterkách. Zkuste se poptat. Každopádně na internetu se to dá sehnat, mají různé barvičky. Já vám to pak napíšu dolů do komentářů, kde vám napíšu, pod jakým slůvkem to máte hledat, protože... nevím, jestli byste to takhle úplně našli, kdybych to tady vyslovovala. Takže to napíšu dolů a můžete se těšit. Tak, já jsem to takhle nastřihla už a teď se budu snažit to takhle ohnout, ale je to trošku složitější. Když to takhle přehnu, tak tam vznikají takový trošku překryvy, ale to nevadí. Takže já to takhle prostřihnu, opatrně. No a tím mám vlastně už tu velikost toho polštářku, záleží co budete mít vy, jestli polštář, peřinku, prostě podle toho vystříhnete tu velikost. Může to být menší, může to být větší, to je úplně jedno. Dáme to takhle na ten filc, obstřihneme. Ještě to takhle dostřihnu, začistím. Nastříhám takhle víc těch vrstviček. Tři kousky takhle. No a teď přijde konečně na řadu lepidlo. No a druhá vrstva. No a konečně přijde na řadu ta látka s těma flitrama. Takže samozřejmě zase lepidlo. Přilepíme, přimáčkneme. Musí to samozřejmě dobře zaschnout, no a už si s tím můžeme takhle hrát. Takže můžete si teda třeba takhle na pohovku z jedné strany, z druhé strany. Tenhle ten je větší, se dívám. Ale to nevadí, jak jsem říkala, můžete dělat v různých velikostech, v různých formách klidně. Můžete dělat třeba srdíčkovaný polštář. To si myslím, že by bylo taky hodně hezký. Takže doufám, že vás video bavilo, že se vám líbilo. No, budu mít určitě radost. Napište do komentářů, pokud máte nějaké přání. Odebírejte. No a já se těším příště, mějte se hezky, ahoj.